posledního 8. veřejného zasedání v roce 2003 se zúčastnilo 17 členů zastupitelstva města. Starosta města magistr Pavel Rindt zahájil zasedání přivítáním všech přítomných a vyřízením organizačních záležitostí. Místostarosta inženýr Evžen Listík přednesl zprávu o kontrole plnění usnesení minulého zasedání a vyřízení připomínek a dotazů. Poté zastupitelstvo města schválilo 11 rozpočtových změn na základě přijatých účelových dotací od krajského úřadu, ministerstev, z Fondu solidarity Evropské unie a tak dále. Přijaté finanční prostředky jsou určeny na výdaje ve školství, na přestavbu 7. mateřské školy na bytový dům, na opravy bytového fondu poškozeného povodněmi a podobně. Dále bylo schváleno rozpočtové provizorium na prvním čtvrtletí roku 2004. Zastupitelé rovněž schválili přijetí finančních darů na účet povodeň, jehož platnost byla prodloužena do konce roku 2004. Dárci tedy mohou stále přispívat na konto povodeň číslo 51-64-88-91-02-07-0100. V rámci projektu přemístění a modernizace městského kamerového dohlížecího systému nebude realizováno propojení služebny městské policie a státní policie, neboť bylo shledáno jako nadbytečné. Propojení státní a městské policie je v současné době bezproblémové a dostačující. Záchranné službě Asociace Samaritánů České republiky, která zprostředkovala městu mnohamilionovou pomoc na odstranění škod po povodni, poskytne město finanční příspěvek ve výši 200 000 korun na úpravu nástupní plochy pro výjezd ambulancí z nově budovaného střediska záchranky ve Vodárenské ulici v Lobečku. Z rezervy města byla uhrazena oprava dvou havárií na přívodním potrubí pro koupaliště. Žádosti ČSAD Střední Čechy o poskytnutí příspěvku na obnovu vozového parku zastupitelstvo nevyhovělo. Byly schváleny zásady privatizace vybraných obytných domů a bytů z majetku města. Z přítomných občanů vznesl první dotaz pan Pence. Chtěl vědět, jak město pokračuje v jednání ohledně dopravního obchvatu. V odpovědi uvedl tajemník městského úřadu inženýr Kaňka, že krajským úřadem je objednána a financována dokumentace a podrobný projekt obchvatu města. Pan Tesař upozornil na rozbitou lavičku před městským úřadem a přečinívající větve ze stromů na soukromých pozemcích. Pan Kobera, vedoucí odboru životního prostředí, odpověděl, že majitelé zahrádek budou upozorněni na nutnost zabezpečení volného průchodu kolem svých pozemků. Pan Lukeš požadoval položení asfaltu v ulici u parku a upozornil na neosvětlené náměstí Jaroslava Seiferta. Takže bude záležet ta výši rozpočtu. Plavali už v loni a bylo řečeno, že v loňském rozpočtu na to nejsou peníze, ale že se určitě na to bude pamatovat v rozpočtu příštím. Takže já bych navrhoval, aby jsme dali do zápisu, že pokud se rozpočtová komise bude zabývat opravou komunikací, aby se tam tato vozovka přednostně dala, protože to skutečně pravda, že to je jedna z mála vosejch vozovek v Lobečku. A město tomu dluží teda. Pan Hrbek se dotazoval, proč ve městě neúřaduje notář. Inženýr Veselý doporučil požádat komoru notářů o zavedení trvalé notářské služby v Kralupech nad Vltavou. Jednání zastupitelstva dále pokračovalo řešením materiálu odboru realizace investic a životního prostředí. Odměna za zajištění zpětného odběru a recyklaci odpadů bude použita na likvidaci černých skládek a provoz sběrného dvora. Vyjádření ke stavebně technologickým úpravám v obilním lihovaru Kralupy zastupitelé odložili. Uvažuje se o navýšení výrobní kapacity ze 180 000 na 600 000 hektolitrů ročně. V závěru zasedání se pan Holeček dotazoval, jak pokračuje příprava na přestavbu městského centra. Odpověděl tajemník inženýr Kaňka. Ta stavba, která by měla snad začít příští rok, je úprava vlastně těch stávajících veřejných prostor, to znamená náměstí Jungmannova, Husova,
okolí kostela a terasa kolem máje obchodního domu. Máme za to, že bychom to zadali firmě, která má zkušenosti projekční firmě, která má zkušenosti s úpravou těchto prostorů veřejných, to znamená, aby to řešila komplexně jako architekturu, povrchy, zeleň, mobiliář, všecko, aby to mělo nějakou takovou architektonickou úroveň. Tu věc už jsme probírali, oslovili jsme různé firmy, byla to výběrové řízení. Faktem je, že to musí dělat firma, která už tyhle věci dělala, nikoliv běžný projekční ústav, který je schopný dělat jenom silnice a tak. Čili to jsme se dohodli, že půjde do rady, že to se vyprojektuje s určitým předstihem, tak aby to bylo možné zařadit do rozpočtu na příští rok.